Čau, zdrav... Počkej, Haně vlastně, jo. Ale najdi mě, jo. Čau, Haně. Hele, dneska ti pomůžu dohrát Weird Street Dead Chapter 4. Můžeš se už napojit. Pilot Dream. Jo, jsme na letišti, jsme na letišti. Na letišti. Hele, já mám kladivo. Já mám kladivo. Co ty na to? Bonk, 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 bonk. Oh. Jo, vidím bonk, bonk, bonk. Tak ne. No jako jo, to kladivo, ale nemáme jenom tak pro ně za nic, protože jo, tady jsou dveře, které jsou zamčený a ty musíme tím kladivem rozbít. Kápeš. No, kde jsi? Kde jsi, Haňule? Kde jsi? Jo, dobrý, ty jsi tady, ok. Tak půjdem. Punk. Mně se ta kamera vážně šejkuje. A tobě ne? What? Jo, dobrý. Jdem, závody. No tak ne závody. Prostě jdeme. Gimme. Ty už jdeš? Je. To je teďka s náma vlastně mluví a řekne nám, že že v 1 hodinu ráno vlastně 1 AM to vlastně budeme nastupovat. Ale podle mě je divný to, že v tom letadle tak tam pak bude 0 AM to. Jestli už něco říkáš. Doufám, že ceníš toho, co mám na rameni. No hele, tady to bylo asi sestříhaný, že? Tady to strašně dlouho trvá. Tady to trvá reálně skoro 10 minut. A víš, že vlastně, když jenom jeden ten hráč vlastně půjde do toho letadla, tak vlastně tím pádem to pak teleportuje všechny. Jo, vidíš. Koukej.
Počkej, ty jsi tady. Už tě to teleportoval. Vidíš, já jsem ti to říkal. Jo. Dobrý, ty tu vestu máš. Tady si najdeš i hned sedačku. Tak a teďka tady bude asi nějaký dialog, ten je tak na minutu a pak vlastně poletíme tak asi 10 minut a pak se něco stane. Hele, se stříhám to, jo? No, spíš ty. Wow. Jo, tady. Hello there, ovo. Já už to znám, já jsem normálně jeden z těch týpků, který mají už skoro silver rank. Tak a teďka posedu mámu. Jo, a všichni tady zmizeli. Jede maminka. A teďka vlastně to přežíváme. Nenávidím to. Já nenávidím ten tutoriál, kámo. Dej tam skip. Hele, tam máš hunger bar. Běž honem. Generátor. O ne. Honem. Ty máš ubráno. Kámo. A tady dám generátor. Jo. Teďka to bylo asi sestříhaný, ne? Jo. Dám ti revive, 25 robuxů, jo. Vidíš. A tady máš vlastně takový dobrý místečko. Jo, já to stihnu. Já mám tak asi jenom jedno hápko, kámo. I 6 hodin. Právě jsme to dohráli, kámo. Právě máš jeden win. Mayday, kámo. Yes. A já mám silver rank. Silver rank. A to ještě říká, že ať si půjdeš na to na sedadlo. Chápeš, jakože go to your seats. A právě, dámy a pánové, počkej, Haňo. Čau.